finišuje významná legislativní změna, která se připravuje na projednání ve vládě. Je to novela zákona o podpoře kinematografie, která by měla jednak zpřesnit, ale především by měla výrazně navýšit finanční prostředky na podporu českého filmu. V tom návrhu, který připravilo Ministerstvo kultury, je návrh na to, aby se ročně navýšila ta podpora zhruba o částku 180 milionů korun jako pravidelná dotace ze státního rozpočtu. Já chci poděkovat Ministerstvu kultury za přípravu toho návrhu a i za to, že ty věci běží rychle, a byl bych velmi rád, kdyby vláda v příštích týdnech už ten návrh zákona mohla projednat. Účelem té dnešní schůzky, kterou jsme s panem ministrem Hermanem měli, bylo ověřit si v té diskuzi se zástupci fondu kinematografie i se zástupci filmařů, jaká je zpětná vazba v tomto prostředí, jestli ten návrh, tak jak je v tuto chvíli připraven, může znamenat kvalitativní změny z pohledu podpory českého filmu, a já jsem rád, že jsme společně konstatovali, že tomu tak je, že ten návrh, pokud ho vláda schválí v té podobě, tak jak ho připravilo Ministerstvo kultury, tak skutečně může znamenat výrazný nový impuls podpoře tvorby českého filmu.